19 čeká zápas Sampy proti Esubě, což je takový ten druhý nejlepší zápas dnešního večera, protože dneska se Esuba skutečně utká s těmi dvěma nejtěžšími soupeři. Zkoušku proti CG už zvládli, teď uvidíme, jak se povedou proti Sampy. Jsi se nameru. Použil Vardu. Použil Vardu tady, možná. Můžeme jít? Ne, já jsem to boje, nemusíš. Nebo to pošlem a můžeme jít za váma. Já se vlouvám, potřebuji vejst, potřebuji. Počkej, možná musím dát pauzu, okay. Za chvíli. Co děláte? Ne, nemusím. Musí flashovat, ne? Mě pak tam Vardu na mít? Aha, to je prostě. Dobře. Já jsem mrtvej, ale. A on mě smoukuje tři zase. Oh my god. Zavěl se dusí, no. OK, Lysin jde, a její set jde. Jdem do kocha, dělám shit. Já je úplně. OK, good, já beru. Tak jdem tam, set je tu. Jdi. Pozor set. Já ho zaultím, tak nemůžem ho zaultit. Tak zaultím si Syndru, no. Já jdu s Mordem. OK. Syndra je dead. Je to nice. Okay, good. Můžeme ho divenout. Máme ho, ale máme. Nemá Erko, ani flash. Já to tankujem, vy ho zabijte. Potankujem. Jde. Nice. Dobře. Okay, Lysina. Pojďme ke mně. No, okay, no. Set může porti o chvilku, hej, set porti. Pojďte, set. Set Baron za vámi set. Nemá Erko. Nemůžu nic. Můžem Barona. Co se tam vyklidně tady, okej, běžte Barona. Jak to robí? Já bych zvolil. Nemáme smite. Mám. Nemáme. Nevadí, ale pojďte base, pojďte base. Já nemůžu už. To je pojde. Mají to jenom 3 lidi, podal. Set je daleko. Tady se. Nedokončíme to? No, končím to. Klo. No, tak pojďte, nikdo tu není. Mám to, máme to. Nice. Okej, okay, můžeme Lysina zaultit. To tady. Já ultím. Já mám Lysina. Díky. Lysina dead. Nemůžu se jíbat. Já jsem. Můžete help? Já jsem to naproti. Počkáme na randoma. No, okay. Já jdu. Počkáme na TP. Pěšte na Marko. Zajdě Syndru přes pilar, můžeme endit, pušovat. Tak... Nexus. Já jsem polymorf tady, poši. Ale ne, já jsem Vior. Kill him, Karia. Nexus.